Nejdelší městský tunel v Evropě a zároveň největší dokončená podzemní stavba nejen v Praze, ale v celém Česku. To je tunel Blanka. Denně tímto tunelem projede na 85 tisíc automobilů. Dispečink tunelu Blanka, ale i jiných tunelů městského okruhu se nachází v nenápadné budově na pražském Strahově. Tunely jsou tu řízeny po technologické stránce a jsou nepřetržitě hlídány kamerami a dispečery. Jedná se jenom u tunelového komplexu Blanka o stovky kamer. Na těchto kamerách oni mohou sledovat nejenom samotný provoz, ale také nebezpečí. Což je příkladně stojící vozidlo v tunelu, jim vyskočí alarm, který je upozorní na nějaké potenciální nebezpečí. Ale může to být i chodec v tunelu, může to být zvíře v tunelu. Nejčastější problém je zastavení vozidla v tunelu a z důvodu třeba, že došel benzín. Asi tak dvakrát denně minimálně. V tunelu jsou i desítky ventilátorů, které pomohou při hromadění škodlivých plynů. Dokáží ten tunel velice rychle odvětrat, spouští se i v době dopravních špiček, nebo pokud stoupne opacita, což je zvýšené třeba zakouření v tunelu, nebo pokud jsou škodlivé látky v tunelu, tak tyto čidla to odhalí a mohou pustit ventilátory i v době, kdy příkladně nejsou plánovány jako v době dopravní špičky. I rychlost automobilů je v Blance regulována, tak aby nedocházelo ke kolonám nebo nebezpečným situacím. Teďka třeba například máme Blanku úplně přetíženou, jo, takže tam je 4780 aut za hodinu, takže se začne třeba omezovat provoz už 50, což se taky řidiči diví, proč je tam 50, ale omezuje se ta rychlost jenom kvůli tomu, že prostě už je tam tak velký provoz. Každý z tunelů prochází jednou měsíčně speciální kontrolou a údržbou. Tunely jsou taky umývány, a to v průběhu několika nocí. Lukáš Kubát, Televize Praha.